V poslední době se stalo docela dost věcí, jak už ohledně RMR, skinů, tak i bugů a podobně. A já vám to všechno ukážu v tomhle krátkém videu, takže jdeme na to. Určitě si pamatujete na tohle AK-47 Case Hardened, který má pattern 661 a je ve statraku Factory New, které je vlastně jediný na světě. Jestli byste o tom chtěli vědět víc, tak video máte nahoře vpravo, ale co se stalo s tímhle AKčkem, je to, že na něj jeho majitel nalepil tuhle stickerku, která se mi tam i docela hodí a vlastně není nějak extrémně drahá. Ale ještě k tomu tenhle skin pojmenoval Ownepixel, což je docela halus. Nikdo neví, proč ten skin takhle pojmenoval, ale myslím si, že to bude mít v budoucnu určitě nějaký důvod. Uvidíme ještě, co se s tímhle AKčkem bude dít dál. Jako další, tu máme velmi zajímavý bug na mapě Vertigo, který jsou vlastně dva, ale reálně skoro stejný. Stačí jenom, abyste šli na tuhle pozici, na Ačku, a jednoduše skákali. Potom vlastně uvidíte přes strop, jestli se nad váma někdo nachází. Což si myslím, že je skvělý, protože je to docela dost častá pozice. Další bug, kde vlastně děláte to samý, a to, že skáčete, je na Bčku, kde můžete vidět, jestli se někdo nachází za touhle dřevěnou deskou. Což je taky fakt hodně používaná pozice. A myslím si, že díky tomuhle můžete úplně klidně vyhrát celý kolo. Valve si tohle podle mě všimne a zase to opraví docela rychle, podobně jako to bylo u téhle chyby na rampě, kde jste díky AWPčku mohli vidět, kde se kdo nachází. Ještě, než se vedeme dál, máme tady sponzora tohohle videa. Mám tu pro vás jeden klip ze zápasu Fnatic proti Estatic na mapě Overpass, kde hráč, který se jmenuje Afro, udělal tenhle neuvěřitelný kill. Tohle kolo bylo pro Estatic opravdu hodně důležitý, protože to měli 10-11, takže si dokážu představit, že to docela naštve. A po pár kolech bohužel prohráli. Pokud byste chtěli vidět, jaký všechny týmy postupují dál, tak je máte tady. Máme tu Evropu, RMR Ačko, Evropu, RMR Bčko, Ameriku a Ázii. Napište mi třeba, komu fandíte, já asi týmu Liquid, potom týmu So a asi Apex, ty mi přijdou docela dobrý, ale uvidíme, jak si povedou na majoru, na který se doufám určitě dostanou. Takže to bude ode mě všechno, já díky moc hlavně Axovi, Nartinovi, Smídovi, Špagimu a Nudáčkovi za VIP členství a uvidíme se zítra, zatím čego.